Vláďo, tohle to byl náš poslední výslech. To už se jako neuvidíme. Uvidíme. Ale už to nebude výslech. Co to jako bude? Projdeme si spolu spis. Spis? No všechno, o čem jsme si ty dva roky povídali. Zkontrolujeme, jestli tam něco nechybí, jestli tam není něco špatně, jinak než to vypověděl. Hovorí se tomu zoznamování so spisom. To už jako spolu nikam nepojedem? Ne. Už ani za maršálkem, jo? Ne, už ani za maršálkem. Metoda Markovič, Hojer. Nový díl každý pátek pouze na Vojo.